Dobrý den, 7 na fronta dnes. Asi to naštve, ne? Že 14. zápas a doma a zase nic. A vedli jste zase, že? Tak jasné, že to naštve hlavně po takom, podle mě, dobrom výkone, keď jsme Bohemku v podstatě ničomu nepustili. V prvom polčase tak 5 minutovka, 10 minutovka, čo mali dvě šance, ale okrem toho nič. A potom mi dostaneme taký gól. Moc jsme se tlačili do toho druhého gólu, podle mě. Málo, že se tlačí. Moc jsme se tlačili, moc. Dobrý den, Michal Kvasnica. I vy jste tam měl šance, tak co chybělo tam z té pravé strany? To bylo hodně střela těsně v dotyčky, se nám zdálo. Ne, to možno jsem zle trafil, nevím, takéto šance by som mal premieňať, nevím, nepadá mi to tam. Z Olomouci som mal takú istú šancu, takisto to išlo vedlo. Nevím, treba makať. Trenér říkal, ale že za bečku se rozstřílel, tak v lize je to z jiná hlava, psychika. Je, určitě, tam to byly hlavně přípravné zápasy, kde o nič nešlo, tu hráme v podstatě už o záchranu a jasné, že to máme hráči v hlave před zápasem, počas zápasu, aby jsme nedostali gól. Ne, mali jsme tam 6 tutovek asi a ani jedno tam nepadlo. No, to vy teda prožíváte, nebo co můžete udělat pro to, abyste se už trefil, že ty šance máte? Nevím. Možná trénovat. Někdy je to o šťastí, že to tam zle trafím a padne to tam, někdy dobře trafím, nepadne, čiže je to aj hlavně o šťastí, ale ako hovorím, takéto tutovky by se mali premieňať. A ten inkasovaný gól se tam z ničeho nic Bohemka otočila rychle hru, jak se to tam seběhlo? Nevím, Marko Tulio tam mal stratu, myslím, v strede a už bol z toho break. Tam jsme boli s Buchtičom v podstatě už len dva. Já jsem to išel zaisťovať a na druhé straně ma preloboval a Kvet bol úplně sám. No, to. Čiže on, čo mal šancu, to on premenil. Já jsem mal v podstatě takú istú z kraja. Som dal asi 5 cm od tyčky vedla, on dal z toho gól. To je naše šťastie celosezónne asi. Už jsme to změnili, ale čekání na tu domácí výhru. Máte to v hlavách třeba, nebo to vůbec neřešíte před těmi domácími zápasy? Tak určitě to máme, to je hlavné pravidlo doma, keď se nevyhrává, tak už nevím, kde chceme vyhrávat. Doma bychom mali zvládat hlavně takéto zápasy. Je to těžké na hlavu, na psychiku. No, budeme muset ďalej makať, nevím, už to asi nevím. 10. zápas, čo jsme doma vyhrávali a nedotiahli jsme to do vítězného konca. Je aspoň nějakým pozbuzením ten výkon, protože fakt to nebylo jako špatný, nebo je to blbý se o tom teď bavit po bodu, který nic moc neřeší? Tak výkon byl dobrý, ale mám jeden bod. Pardubice remizovali, Teplice vyhrali, čiže v konečném dosledku to je pro nás jako keby prehra. Čiže kebyže nejsme tam, kde jsme, tak možná by nás aspoň ten výkon potešil, ale takto. Ale treba v takýchto výkonoch podle mě pokračovat a ty body. Už moc času není, že aby přišli. To je, to ano. Máme koliko? Tři kola a potom ještě nastavba. Hovoríme si to už od začátku jarnej části, že přijdu a nejdu, nevím. Nič jiné nám nezbývá, no. Takže jak to vidíte, ty vaše naděje, samozřejmě musíte být optimista, ale přece máte Slovácko, že jo? Pak hrajete ještě... Liberec. Liberec, ten doma prohrává. A Pardubky. Tak přesvědčili jsme se, že vždy, žádnom zápase není favorit. Vyhrali jsme na Slavii, vyhrali jsme v Ostrave. Nevím, proč bychom nemohli vyhrát na Slovácku a v Liberci, čiže... Bude to len o nás, či podáme dobrý výkon, jak na Ostrave, alebo podáme špatný, jak například v Boleslavi a je to na nás. No.